Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv, u čtvrteční zpráv a čtvrtek je politický čtvrtek. Máme před sebou zprávy, komentované zprávy a samozřejmě hovory s Miroslavem Kalouskem. Tak první zpráva. Dneska v parlamentu asi půl nebo pět hodin jedna byla mimořádná schůze a grilovali tam premiéra Petra Fialu. Za, za, to, že formálně se stalo to, že on neuvedl podíl v družstvu, tedy v družstevní záložně v majetkovém přiznání. Celá ta věc vznikla tak, že si tam zřídil účet a když máte účet v družstevní záložně, tak jste současně družstevník, rozumíte? Jako klasický družstvo. A on už tam ty peníze nemá, tak si myslel, že ten jako podíl v té záložně už jako taky nemá, když tam nemá ty peníze, ale, ale má. Opozice to brala zleva zprava, co všechno udělal špatně, co je podezřelý na té záložně, že tam určitě docházelo k nějakému praní špinavých peněz nebo nelegálnímu financování kampaní ODS a podobně. Nic z toho jako pádně podloženo není. Ta mimořádná schůze skončila, Určitě jako jak SPD, tak nutí ano, dají nějaký podnět možná policii nebo státnímu zastupitelství a se tím zabývají, ale pravděpodobně celá ta věc tím končí. Hlasování o nedůvěře vládě nebude a časem se na to zapomene. To ale neznamená jako to, že by to trochu nesmrdělo v uvozovkách, že jo? Jako myslím ty okolnosti vkladů těch politiků ODS a takový okolo té i celý ten management a ty různý vztahy, a oni byli několikrát nějak prošetřovány příslušnými orgány, ty, teda nebo prošetřována ta záložná, ale uh, takhle konec dobrý pro Petra Fialu, všechno dobrý, ale tak trochu toho smítka nebo smetí, nebo uh, jak to říci víte, čeho na něm zůstalo. A druhá zpráva, mě zaujal výzkum agentury STEM, který oni mají na svém webu. Oni zkoumali názor Čechů na držení zbraní a tu legislativu, která u toho je. A zajímavé je, že většina Čechů je pro, to, pro tu možnost koupit si legálně zbraně, že by to nezakazovali držení zbraní. Ale také je většina Čechů proto, aby ty, ta legislativa byla zpřísněna. Ten stem tam neuvádí, jako v čem by měla být zpřísněna, ale Češi tedy jsou liberální, jsou tedy přesvědčeni o tom, že lidé mohou vlastnit zbraň pro svoji ochranu. Takhle, takhle. Samozřejmě, že sportovní střelci mohou logicky vlastnit sportovní zbraně nebo myslivci a podobně, ale i ti ostatní občané, ale mělo by se to zpřísnit, což dává Logiku. Hlas lidu, hlas Boží, já s ním tentokrát úplně souhlasím. Ne, jakože by se to muselo zpřísnit, tak jakože by se zúžil. Okruh osob, který třeba o, to, o ten zbrojní průkaz mohou požádat. Ale určitě by mělo být nějak jako omezeno množství nebo počet zbraní, který si člověk může koupit. Protože k čemu jich potřebujete osm, jako ten střelec, ten masový vrah na filozofické fakultě. To asi jako nepotřebujete, když nejste sportovní střelec. Tak je divný, že třeba když jste psychiatricky léčen, že váš ošetřující lékař to vůbec neví. A pak vám vydá potvrzení, že jste zdrav a můžete žádat o e, zbrojní průkaz. Což samozřejmě nedává logiku. To je jako kdyby váš ošetřující lékař nevěděl, že máte, já nevím, e, závažnou oční vadu. Že jo, když vám dává potvrzení, že můžete žádat o průkaz řidičský, i když to přirovnání kulhá, ale víte, co tím myslím. A další zpráva. E, v sobotu, to znamená pozítří, čeká hnutí ano s něm. Jo? Nejvyšší teda stranický orgán, který bude volit uh, nové vedení, i když není vůbec žádný důvod pro ně, podle mého názoru, takzvaně přepřahat. Jo? Předsedou zůstane Andrej Babiš, prvním místopředsedou zůstane Karel Havlíček, místopředsedy budou určitě Alena Šilerová, Radek Vondráček a Vlastně je to správně, no, protože hnutí ANO se velmi daří z jejich pohledu. Můžete s tím souhlasit nebo nesouhlasit, ale objektivní čísla hovoří jasně. Jejich preference se pohybují okolo 33%, u některých agentů trošku víc, ale oscilují mezi 33 a 35%. Ve volbách v roce 2001 je koalice spolu předstihla jako těsně. Oni měli 27,12, myslím, a koalice spolu měla 27,5. To znamená, formálně vyhrála volby a před předčila je pouze o kousek. No a když teď srovnáte ty preference hnutí ano, tak ty jsou jako podstatně vyšší. 33 a oni si dělali analýzu, kterou vysvětloval Karel Havlíček, první místo předseda strany. A ta analýza říká, že mezi těmi, kteří přibyli, jo, mezi těmi 27 a 33 procenty, 27 byl ten volební výsledek a 33 procent, dejme tomu, plus minus 33 procent jsou ty preference, Je, jsou i voliči koalice spolu. On tvrdí, že 10 procent voličů koalice spolu přešlo k ním, což jako klidně může být možné. To, to nemůžeme vyloučit. Jenom pro zajímavost nebo pro doplnění, ty, ty preference samotné ODS teď jsou okolo 13%, což je řádově o 20% méně než hnutí. Ano, jako ODS samozřejmě je úplně jiná váhová kategorie. Je podstatně menší a slabší strana. To nežnutí, ano, to určitě. Dohromady s koalicí spolu to pořád teda opravdu nestačí, ale co bychom si říkali, do voleb je ještě daleko, i když letos máme troje volby. Máme v červnu eurovolby, na podzim, v říjnu a prezident republiky jako vypíše teprve termín, ale předpokládejme, že to bude začátkem října budou volby senátní do některých okrsků nebo senátních obvodů a budou volby krajské, takže máme takový super volební rok. No a z těch voleb v úvozovkách už se nevyhrabeme, protože v roce 2015 nás čekají volby parlamentní. Tam samozřejmě jsou upřeny zraky všech politických stran, které mají ambice na celostátní politiku. Minister Kupka dnes řekl, že Česko se při jednání v orgánech Evropské unie zdrží hlasování o tom migračním paktu. Jo, je, to migrační pakt, je to pakt o migraci a azylu uh, v Evropské unii. Uh, v zásadě jde o to, že samozřejmě ty země, které jsou hraniční, jo, tak, jsou, tak jsou objektem zájmu těch legálních či ilegálních imigrantů, prostě imigrantů, to je logické, zejména ty jižní státy, kam proudí tedy lidé z Afriky přes moře. A Evropská unie se s tím musí nějakým způsobem vypořádat. Jedna věc je samozřejmě obrana hranic či případně znemožnění a dohody s těmi státy, znemožnění toho vůbec jako vypl na tom moře a dohody s těmi státy, odkud ty lidé vyplouvají na různých plavidlech, jo, a v různých improvizovaných plavi, plavidlech, gumových člunech a tak dále. Druhá věc je samozřejmě, jak se chovají ty záchranářské lodě nebo ty, ty lodě těch neziskových nebo nevládních organizací, které se je zachraňují, nicméně potom je samozřejmě přepravují většinou do těch cílových států, do, do Itálie, do Francie, do Španělska a tak dále. A uh, když už tady tedy jsou, ti imigranti, tak co s nimi? Jo? Protože uh, logika věci velí, že ne všichni chtějí zůstat, tomu, v Itálii nebo v Řecku, který, které s tím mají největší problémy, ale snaží se dostat dále na sever, to zná, do Německa, do Francie a tak dále, do Španělska. Uh, a Evropská unie se k tomu musí nějak postavit, protože státy, které tím nejsou nějak dotčeny, včetně Česká re České republiky, protože my nemáme moře, jsme poměrně daleko od Itálie a nemáme také mezi těmi imigranty úplně nejlepší pověst. Jo, všichni chtějí do Německa. To ne všichni, ale, ale většina z nich chce do Německa nebo do těch velkých států, kde mají už také příbuzné a různé sociální vazby. Nezapomeňme, že jsme ve světě internetu, sociálních sítí. A ti lidé, kteří sem připlouvají, většinou mají tedy schopnost ovládat mobilní telefony nebo používat sociální sítě a tak dále, i když samozřejmě ne všichni. No, Evropská unie se k tomu snaží postavit tak, že bude buď, že bude povinnost přerozdělování podle určitého klíče, že každá země Evropské unie by měla přijmout tedy adekvátní nebo alikvotní část těch migrantů. A pokud to odmítne udělat, tak za to bude muset zaplatit do Evropské kasy, která zase bude kompenzovat tedy ty náklady s těmi uprchlíky těm, těm státům, které je přijímají a kde oni jsou. Česká republika se hlasování o tom migračním paktu zdrží. Ministr Kupka říkal, že ten migrační pakt, t, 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 ten způsob toho předozdělování a pladeb je prostě nevýhodnější a jiný, než jsme předjednávali my v rámci našeho předsednictví. Tak. A ještě jeden průzkum, který mě zaujal. Agentura IPSOS udělala průzkum pro jednoho výrobce elektro, elektroniky, respektive věcí elektronických věcí, které se používají pro vytápění. A z toho průzkumu vyplynulo, že 40% Čechů omezilo teplotu doma. Jo. Ona ideální teplota podle odborníků je zhruba 22 stupňů, což teda mimochodem zhruba polovina občanů ne nedodržuje nebo nedodržuje. Nevytápí tak, tak vysoko, to znamená, je pod těmi doporučenými 22 stupni jo, z důvodu ekonomických. A v průměru 40% lidí, kteří se tím zabývají a snížili teplotu, teplotu doma o 3 stupně, jo což je v průměru, což je teda docela dost. Nejsou samozřejmě výjimky lidí, kteří si vytápí na 19 nebo 20 stupňů, tak zvyknout se na to samozřejmě dá. Já nevím, jak vy. Já mám doma radši větší teplo než zimu, ale vytápím na 22 stupňů. Nevím, jak vy, ale já vytápím na 22 stupňů. 40% Čechů teplotu doma omezilo z ekonomických důvodů. No tak se podíváme na ceny energii, tak se ničemu divit.